Ahoj, já se jmenuji Honza Šťastný, tamhle je Kerberos a já vás zdravím u dalšího videa, prvního v roce 2021. Pro ty z vás, kdo jste tady poprvé, natáčím videa, jak cvičím Kerberose v podstatě od štěňátka až po nějakou přípravu na zkoušky nebo na závody, stopy, poslušnosti, obrany, ale i nějaká kondiční příprava nebo věci inspirované služební kinologií, tak kdyby vás něco z toho zajímalo, můžete kliknout na tlačítko odebírat, abyste věděli o dalších videích, které budeme dávat na internet. Pro ty z vás, kteří následují už díl a vaše videa se nám líbí, můžete nás podpořit na startovači, odkaz najdete dole v popisku videa. Našim patronům, kteří se nás rozhodli podpořit, nabízíme nějaké výhody v závislosti na programu, kterým se rozhodli nás podpořit. Úplně ten základní stojí 100 korun za měsíc, je to úroveň fanouška a pokud se stanete našimi fanoušky, tak dostanete přístup do uzavřené skupiny na Facebooku, kde se snažím přednostně odpovídat na komentáře a nějaký dotazy, protože ten YouTube už přestávám pomalu stíhat, plus na Facebook dávám i nějaký další obsah, trošku víc nějakého blogovacího charakteru anebo nějaký dílčích úspěchů a dílčích progresů v tom cvičení, který nejsou na to, abych natáčel jedno samostatné velké video, ale jsou to nějaký kratší videa, které ukazují nějaký kratší úspěch. Takže máte trošičku blížší přehled a jak se to s náma vyvíjí. Pokud by vás zajímaly možnosti, jak nás podpořit a co za tu podporu můžete získat, koukněte na tohle video, kde je všechno popsané a dozvíte se to tam. Než se pustíme do samotného tématu, dovolte, abych vám všem popřál všechno nejlepší do nového roku, do roku 2021 a přeju vám hlavně pevný zdraví, protože pořád je to, co budeme ještě v roce 2021 hodně potřebovat. Tak a jdeme dnešnímu tématu. A já bych rád dneska využil toho, že přišla alespoň trochu zima, napadnul nám nějaký sníh a podíval se na to, jak to udělat, aby nás pejsani poslouchali, i když jsou trošičku stížené podmínky, i když napadne sníh, nebo je venku zima, nebo prší, nebo je mokro, bahno. A protože ono se to zdá, jako že je to samozřejmost, ale úplná samozřejmost to není. A v tady těch trošičku stížených podmínkách nám často může trošičku klesat poslušnost a ovladatelnost našich psů. A dneska bych vlastně chtěl jenom říct pár slov k tomu, co dělat pro to, aby se vás to netýkalo a abyste si tam nenechali trošičku ujet v nějakých ohledech vlak. Protože ono to není úplnou samozřejmostí. Určitě znáte, nebo pokud neznáte, tak možná poznáte, že když začne sněžit, začne pršet, tak některým psům se prostě nechce sedat, nechce lehat a to samo o sobě není tak jako velký problém, ale ono to může vést často k něčemu, že nám se začne rozpadat ten výcvik jako takovej, když jsou ty stížené podmínky. A jsou totiž psy, který takovýho počasí vůbec neřeší. Je jim to úplně jedno a v takovém počasí fungují úplně stejně jako každý jiný pes. Ale jsou taky psy, který to řeší. A řeší to hodně, hodně moc. A nebo spíš si to jejich páničkové, ty psy naučili, že to řeší hodně, hodně moc. A o co mi vlastně jde? Samozřejmě máme strašně široký spektrum psů a různí psy reagují na změny počasí různým způsobem. Pokud máte ale krátkosrstýho psa, nebo zpravidla, čím máte psa trošičku menšího, tak ty psy jsou trošičku náchylnější na to, pokud venku začne pršet, začne tam být zima, napadne sníh, nebo je zmrzlá zem, tak najednou třeba přestože za normálních okolností doma v teplé pokoje si sednou, lehnou, tak najednou na sníh nechtějí. Logicky, protože je to prostě studí. Možná si někteří týkem říkáte, no a co blázníš, to jako po psovi budu chtít, aby si sedal nebo lehal do sněhu. No, já vám rozhodně nic nevnucuju, ale já to po svém psovi chci. Protože jsou psy, kteří pokud tím polevím v tomhletom, tak začnou si vymáhat tady ty úlevy i v jiných ohledech. Pokud jsou psy, který vylezou, napadne sníh, je mokro a najednou si nechtějí sednout, najednou si nechtějí lehnout. To ale často, když vidějí, že tam prošlo
že najednou páníček z tady těch povelů rezignoval, když prostě jsou venku objektivně horší podmínky, tak to vede k tomu, že najednou občas nechtějí jako přijít, protože jako začnou dělat, jako že se to snad toho týká taky, nebo někteří psi prostě třeba nechtějí vůbec ven, vyjdou ze dveří a řeknou, ježišimarja, tam je zima, tam já jako nejdu, já chci zpátky dovnitř, ale u některých plemen to může klidně vést k tomu, že potom tu potřebu neudělají venku, ale udělají doma. A nabalují se problémy. Chraň Bůh, že by to tak mělo být vždycky. Samozřejmě psy, který jsou jako hustě zasrstění a velký, tak s tady tím nemají vůbec problém. Potom jsou velký plemena, který s tím taky jako, který to skoro vůbec jako neřešejí. Ale tady ty psy už si to jejich páničkové můžou naučit, pokud oni nevědomky, pokud oni z těch základních jako pravidel a povelů tak trošičku poodstoupěj a řeknou si, no, tak teď je to těžký, tak to nebudeme dělat. Tak pokud oni z toho poodstoupěj, tak někteří psi jsou tak jako vychytralí, že klidně začnou využívat ten prostor, který jim ten psovo dává k tomu, aby si vynutili nějaký privilegia i jinde. A často se vám ta výchova pak může trošičku začít jako droli. A říkám, v extrémních případech znám i psy, který prostě jako nechtějí jít ven, a úplně v extrémních případech vám začnou dělat třeba potřebu i u vás doma, protože prostě nechtějí jít ven do sněhu se vyčůrat, protože je to prostě studí. No a možná si říkáte, no ale tak přece ho nebudu jako nutit, aby si sedal anebo lehal do toho sněhu. No, já vám nechci říkat, co máte dělat nebo nemáte dělat vy se svýma psama. Já vám budu říkat, jak to dělám já s Kerberosem. Ten můj úhel pohledu má samozřejmě dvě roviny. Jedna je ta ze sportovní kinologie, kdy já potřebuju, aby ten pes byl schopný sedět a ležet naprosto spolehlivě, i když ho třeba zrovna zebe bříško, protože sice zkoušky se nedělají jako v 99% na sněhu, i když nelze vyloučit, že vám napadne sníh, protože když budete dělat zkoušky na podzim nebo na jaře, tak to prostě klidně přijít může. Ale ono, ten sníh není tak daleko od toho, když vám začne pršet a je 3 stupně nad nulou. A to se klidně úplně stát může. Pokud vám ten pes nebude chtít sedět nebo ležet, tak vám reálně hrozí, že díky tomu neuděláte zkoušku. Já si to samozřejmě, pokud chci se psem závodit, tak si tohleto vůbec ani nemůžu dovolit. Ale to je jedna část problému. A jak říkám, druhá část problému je i ta samotná jako výchova. Pro mě sedni a lehni není jenom to, že si pes sedne nebo lehne. Pro mě sedni a lehni je brzda na psa. To je taková záchranná brzda, kterou já řeším často situace, kdy prostě mám psa 20 metrů od sebe, vyjede najednou auto, a než abych si ho jako přivolával, tak to trvá dlouho, než aby přišel dobře ke mně, tak prostě zařvu lehni a ten pes leží. A je to do jistý míry i bezpečnostní prvek. A mám to naučený velmi dobře v sedě a velmi dobře v leže a umyslně to neučím ve stoje, protože stůj je relativně špatně měřitelný a prostě ten pes tam začíná dělat chyby a musel bych proto vytvářet nějaký jiný povel než stůj, já nevím, zastav se, a teoreticky by se to určitě dalo. Prakticky to mám třeba s Kerberosem tak, že prostě na dálku zvládne sedni, lehni, ale stůj na dálku, jako když je pes přede mnou, a tak neumí, ani o to neučím, protože já mám stůj zase na zkouškách a tam potřebuji, aby to bylo naprosto precizní, a kdybych to používal v běžném životě, tak si ten povel vysloveně budu ničit a úplně nějaký novej se mi proto definovat nechce. Ale i ta poloha stůj je mnohem hůř měřitelná, často mnohem lépe fungují pozice jako sedni nebo lehni, takzvaný zadownování. Takže pro mě jsou tady ty pozice i takovým jako bezpečnostním prvkem a ten potřebu, aby fungoval i prostě na běžný procházce. A možná si teď říkáte, jak by se cítil ty, kdybych po tobě chtěl, aby si sednul nebo lehnul do sněhu. No, u mě by ten argument možná tolik neobstál, protože...
ale o tom to není. Já samozřejmě toho pejsana nijak mučit, otužovat ani trápit nechci, ale jenom chci si být jistý, že i za těchto podmínek mi tady ty povely budou fungovat a chci mu i vyslat tím nějaký jasný signál, že i za tady těch podmínek veškerá ovladatelnost prostě platí a jakýmkoliv způsobem já neslevuju ze svých nároků, pokud začne pršet nebo začne sněžit. To znamená, že pokud vyjdu na procházku a uvidím, že pes je schopný si sednout, že pes je schopný si lehnout, tak ho s tím dál buzerovat ani otravovat nebudu, protože já nechci, aby mi nastyd a rozhodně ho nechci ani nějak trápit, takže pak to bude všechno v pohodě. Ale pokud by se stalo, že mi tady ty polohy zaujímat nechce a že s nima má nějaký problém, tak si to nenechám líbit a ty polohy si vynutím, abych nenastavil ten trend toho, že ten pes to na mě bude zkoušet i v nějakých jiných situacích. Takže dnešní video rozhodíme do takových dvou částí. Já to nejdřív vyzkouším s motivací na peška, což znamená, trošičku si ověřím, že ten pes to zvládne dělat na sněhu pro ty účely té sportovní kinologie, což znamená, vezmu si velkou motivaci, vyzkouším, jestli pes si zvládá sednout, jestli si zvládá lehnout, jestli zvládá dosedat do polohy k noze opětovně a protože samozřejmě musí zvládnout i dlouhodobý odložení, tak nebudu ho tady nechávat teď rozhodně ne 10 minut někde ležet, ale položím ho třeba aspoň na půl minuty a budu chtít vidět, že alespoň tu půl minutu zvládne nějakým způsobem bez problému a pak ho zase samozřejmě zahřeju aktivitou, abychom si pohráli. A to bude z té sportovní části všechno. V druhé části bych ale chtěl vyzkoušet, že půjdeme ven na normální procházku, se půjdeme projít někam do lesa, kde bude mnohem slabší motivace, jenom žrádlo a vlastně i trošičku nějaký autoritativní prvek toho, že jsem ten povel prostě zadal. A uvidíme, jestli to bude fungovat, i když ta motivace bude mnohem nižší než ten pešek, protože já u krba neočekávám, že v momentě, kdy tady vytáhnu peška, tak neočekávám, že by si nesednu nebo nelehnu. A zrovna mý psy jsou od malička vedený tak, jakože tady ty věci jako vůbec neřešej, takže si myslím, že to bude úplně v pohodě a ten je schopný se tady v tom sněhu vyválet a vůbec to řešit nebude. Ale jedna věc je, že on se sám vyválí ve sněhu a druhá věc je, že já mu zadám povel a on ten povel má respektovat i v těch stížených podmínkách. Takže to vyzkoušíme a já myslím, že tohoto bude úplně bez problému, ale jsem zvědavej, jestli bude plnit ty povely, i když půjdeme na obyčejnou procházku, kde ta jeho ochota bude určitě menší. Tak jdem se na to podívat. Mlzy! Super, Paša. Tak, zkusíme, jestli půjde do sedu a do lehu. Lehni! To je dobře, Paša. Pojď! Tak, trošku se mu nechce do lehu, ale myslím si, že to není kvůli tomu, že by ho to studilo, ale myslím si, že je to kvůli tomu, já jsem často v poslední době dělal v tomhletom cvičení odložení do stoje. Takže on nabídne nejdřív ten stůj, ten povel stůj a teprve potom, protože ho spíš očekává, a teprve potom jde do toho lehu. Ale tak to ještě párkrát vyzkoušíme. Pust! To je dobře. Sedí. Super. Sedí dobře. Pojď. Paša. Paša. Pust. Lehni. Lehni. Výborně. Ověříme si, že leží opravdu, že nějak nešvindluje, leží, je to pohoda. Pojď, Paša, super, super, pust, pust, nozy, super pes, super, a jdem se kouknout na to, jestli bude dosedat, nozy, super, super. Tady to kontroluju vysloveně pohledem, protože občas se prostě stane, že ten pes si jakoby přidřepne, ale nechce si dosednout tím zadkem na zem, takže to nicméně polohy úplně v pohodě zaujímá. Ještě zkusíme tu rychlost toho lehni párkrát. A
Vracím. Leň! To je dobře, výborně leží. Pojď! Pašák, výborně. Pust! Noze! Lehni! Hodný pes, zůstaň. A zkusíme dlouhodobý odložení. Nebudu o tom nechávat nějak dlouho, ale prostě půl minutku, aby zvládnul, tak uvidíme, já nemám stopky, ale prostě nějakou chvilku, cca 20-30 vteřin, prostě aby byl schopný ležet a nějak zvlášť to neřešil. Ono prostě, když z těch psů nebudeme dělat úplný dámičky, tak oni to vůbec řešit nebudou. Tam jde spíš jenom o to, že občas někdo, psovodi, který jsou hodně takový starostlivý a občas tohleto hodně řešej, tak to pak může vést k tomu, že ten pes na vás začne zkoušet nejenom v tady těch pozicích sedni a lehni, ale začne to řešit i někde jinde. A tam už to může být problém, ale ono vám to začíná u těch poloh sedni a lehni. Tak, ležíš úplně v pohodě. Hodný pes, pašák, pojď. Jo, šikovný kluk, super pes, jasně, drží, jo, pasák, jasně, to musí brát jako hec, to není nic prostě, že jo, pašák, dobře pes, šikovný pes. Tak, tohle to bylo úplně v pohodě, tak se jdeme projít na procházku a uvidíme, jak to půjde na žrádlo, na obyčejný procházce. Tak, no já žádný problémy neočekávám, jo. Já myslím, že to půjde úplně bez problému a vlastně tohle je jenom taková kontrola a tohleto video je spíš jenom pro ty z vás, kteří jste takový víc starostlivější a chcete vlastně tomu psovi dopřát, nebejt na něho zbytečně jako tvrdý a chcete mu dopřát, aby prostě měl podobný komfort, jako máte vy, tak ono je to vlastně chvályhodný a já nechci, aby to vypadalo, že já chci mít ze svého psa nějakého super trooper armádního policejního psa, něco takového nebo nějakého robota. O tom to vůbec není, ale je to o tom, že ono... Gerberus! O tom to vůbec není, ale je to o tom, že pokud bych si to nechal rozjet, tak ono to pak může opravdu začít dělat trable v té výchově jako v celku. Prostě třeba boxéři žádný slečinky vůbec jako nejsou, jo? Ale úplně klidně znám jako x lidí, kteří si to z nich udělají. Vysloveně, že si to v nich jako vychovají. Ne vědomně, ne že by to chtěli, ale tím, že jsou tak starostliví, a tak moc jako na ně hodní a často to jsou lidi, kteří jim chtějí dát úplně co nejvíc lásky, tak akorát to ve finále vyústí v to, že ten pes potom třeba v takovýchhle podmínkách přestává fungovat, přestává poslouchat a začíná zneužívat trošičku té benevolence toho psovoda tomu, aby neměl tak přísný režim jako normálně a někteří psi jsou prostě chytralí v tomhle docela. Leň! Výborně! Super pes! Leží! Tohle je docela načechranej sníh a prostě leží v něm úplně bez problémů. Volno! Super! A ono vlastně, když vám to ten pes tohoto video vůbec není o tom, abyste po tomhle videu šli a začali psa mučit a terorizovat ve sněhu a abyste po něm chtěli, aby tam seděl a ležel, já nevím jak dlouho, ale spíš moje doporučení jenom je, že když máte takovýhle trošičku stížený podmínky, třeba prší nebo začne sněžit, a ten pes vlastně na vás vyzkouší to, že si nechce sednout nebo nechce lehnout, tak abyste si to hlavně nenechali líbit a stáli si za tím povolem, který jste zadali.
A zároveň já bych to prostě dělal tak. Kerbe! Klid! Hodnej pes. A zároveň já bych to prostě dělal tak, že když vyjdu na tu procházku, tak zkouším, jestli všechny ty povely a všechny ty mantinely fungujou i v tady, tady těch trošku těžších podmínkách, jestli stále sedá, stále hlehá, což znamená, vyzkouším jedno sedni, sedí, vyzkouším jedno lehni, leží, dobrý, a pokud sedí a leží, tak už ho dál s ním v průběhu té procházky třeba nebuzeruju a dělám prostě jiné věci. Ověřil jsem si, že to funguje a dobrý. A kdyby se mi ale stalo, že prostě s nějakou tou polohou bude mít problém, tak nejenom, že si na ní budu trvat. Gerbe! Sedni! Pašák! Tam je rozcestí a já úplně nechci, aby viděl za rozcestí dřív než já, takže prostě na mě musí počkat, protože nemám nic měřitelného jako zastav se nebo stůj, tak já používám prostě polohu sedni, takže mě by to ovlivňovalo i ten běžný život té procházky. Hodnej pejsek! Hodnej pejsek! Bum! Tak, a říkám, to vůbec není o tom, že to budu chtít nějak používat nadměrečně. Kerbe! Hodnej pes. Ale pokud prostě by tam byl nějaký problém, že to vyzkoušíte a ten pes si nebude chtít sednout, tak si prostě za mě tu polohu vynutit. A ne to jen tak nechat bejt, ale prostě si ji vynutit. A vlastně dokud to ten pes na vás zkouší, tak ho hold s tím trošičku jako otravovat. A jakmile bude respektovat, jakmile prostě si tu polohu zaujme, sedne nebo lehne, tak ho třeba na té procházce nechat bejt a už dál ho s tím nebuzerovat. Ale zase příště to zase třeba takhle zkoušet. Vlastně jde jenom o to, že pro spoustu lidí, když napadne sníh nebo začne pršet, nebo je bláto, nebo je zima, tak začnou těm psům jakoby ulevovat. Nebo je to důvod, aby úplně jako se vykašlali na ty věci, co si ty psi naučili. Tak za mě to jednak tohoto není a druhak je to naopak důvod k tomu jít si to ven vyzkoušet, jestli to funguje i za tady těch podmínek, protože ne vždycky ty podmínky jsou takovýhle, zrovna tohoto vypadá, že by mohl být klidně první a poslední sníh tuhle zimu. S každou další zimou mi přijde, že když napadne, tak je to první a poslední sníh té zimy. Takže já jsem třeba i rád. Takže pro mě jsou takové podmínky jako jít si to vyzkoušet. Jestli když se do takového podmínek dostaneme, tak jestli to prostě bude fungovat. Lehni! Pojď! Super, počkal jsem se, až dolehne. A jakmile dolehá, tak mu klidně dávám konec, abych to... A jako prostě nechci s tím buzerovat více, než je nezbytně nutné. Možná ještě fajn si říct, co by se dělo, kdyby ten pes ty polohy nezaujmul, tak já bych ho prostě opravil. Já bych ho vrátil do té pozice. Což pozor, u některých psů může být docela problém. A já bych tomu byl docela vytrvalej a v nějakých ohledech prostě i prostě razantní. A kdyby ten pes se mnou prostě bojoval a nechtělo se mu do té polohy, tak bych prostě byl trošičku razantnější a tu polohu si prostě chtěl vynutit, protože by to v nějakých ohledech mohl být prostě začínající trend, který by se vám potom mohl promítat i do jiných oblastí té ovladatelnosti psa. A to nechcete. To nechcete a dejte si na to pozor. Často si to vytvoří psovot jenom sám. Často to není vůbec o psovi. Ten pes to zpravidla velice často vyzkouší. To je normální. Zkusit. Hele, ale mě by se taky nechtělo se sedat a lehat do stěhu. A je normální, že ten pes vyzkouší, jako jestli to musí dělat, i v tady těch podmínkách. A pokud vy z toho ustoupíte, no tak to samozřejmě dělat v tady těch podmínkách nebude. Ale to už nastavujete trend, který prostě není pro vás dobrý a ten pes vás bude testovat v dalších situacích mnohem víc, než když byste mu to jasně zatrhli a trvali si na tom i v těchto podmínkách. Ono, tohleto video je spíš o tom,
ne o tom, jak řešit nějaký problém, ale jak si ten problém hlavně ani nevytvořit dál. Často pak na výcviku řeším věci typu, hele, já ji nemůžu vůbec dostat ven, ona si ji prostě nechce, jakmile takhle hnusně, tak nechce, nechce chodit, nechce vůbec jít za mnou na tu procházku a vrací se mi zpátky domů, prostě já ji v takovémhle počasí vůbec nemůžu dostat ven. A často to dělají menší psy samozřejmě, můžou to ale klidně i dělat větší psy. A tohoto video je hlavně o tom, abyste si žádný problémy nevytvořili. Často mi chodí komentáře typu, máš úžasnýho psa, on tohoto vůbec nedělá, tohoto dělá, tohoto nedělá, tohoto ti vůbec nenabídne. A ano, já mám úžasnýho psa, já jsem za něho strašně rád. Ale spousta těch věcí, které by se tady ty komentáře týkaly, tak ani nejsou o úžasnosti tohoto jedince, ale jsou o tom, že já si spoustu těch problémů vůbec nenechám rozjet. Kerbe! Kerberos! Co děláš? Pojď sem. Tohle je třeba jedno z toho. Když vidím, že už je... Kerberos! Ke mně! Super pés! Paša! Volno. A tohle je třeba jedno z toho. A tohle to byla třeba situace... Kerberos! Hodnej pes. A tohle je třeba Kerberos. Já ho pořád vidím. Kerbe. Hodnej pes. A tohle je třeba jedna z těch situací. Ten pes se mi vzdaluje a na už relativně hraniční vzdálenosti mi začne v relativně rychlém běhu se vzdalovat ještě dál. Kdybych já to nechal bejt, já nevím, jestli bych ho pak jako dokázal přivolat, kdyby ho nechal odběhnout na trojnásobek vzdálenosti. Já se dost reálně bojím, že ne. A v té pejskařině je spousta věcí o tom, že už trošku víte, který problémy můžou nastat a snažíte se jim předcházet. A pokud to nevíte, tak je samozřejmě dobrý buď někam zajít, kdo vám v tom poradí, nebo kvůli tomu natáčím tady ty videa, aby prostě... Když třeba nevíte, že by se něco takového mohlo stát, tak aby vám to někdo řekl, že takováhle možnost tam takováhle varianta tam existuje a že není dobrý si pustit toho psa do nějaký té rizikové zóny, rizikové hranice. Tady je to třeba o té vzdálenosti. Teď vidíte, že jako si se mnou docela hraje, protože tohle je třeba hranice, kam já se ho kerbe! Jako já se ho nechci pouštět o moc dál, než je teď, prostě on má tady spoustu prostoru a nemusí běžet dál. A to je, to jsme řešili v tom videu, jak to zařídit, aby pes neběhal daleko. Tohoto video je právě o tom, nenechte si rozjet větší problém. Ono občas nějaký malinký problémy, vypadá jako, že jsou malý, nepodstatný, drobný detaily a občas je to ale začátek hodně nepříjemného trendu, který čím dál si necháte rozjet, tím větší paseku si naděláte. A v některých případech, teď se nebavím o tom dnešním tématu, ale třeba o tom, jak daleko si necháte psa odběhnout, tak v některých případech to může být fakt blbý. Jestli pokud si vám pes přičuchne párkrát k tomu, že vám prožene zvěř, tak se mu to z hlavy potom... vyndává velice špatně a mnohem lepší je, aby ta situace jako vůbec ideálně nikdy nenastala. Já nechci říct, že mě nenastane. Já nechci říct, že si jsem 100% jistý, že mi ten pes za zvěří nezdrhne. Ale vždycky je tam nějaká míra rizika, ale myslím si, že to mám už posazený relativně docela daleko, ale hlavně si na to pořád dávám bacha, a jako nespím na té procházce a kontroluju si svý zvíře. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že vám tohleto video něco dalo a něco přineslo. Uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Chtěl bych moc poděkovat našim patronům, strašně moc si vážím vaší podpory, protože bez vás, bez patronů, bych tady ty videa už asi nemohl natáčet, nebo bych je musel velice radikálně omezit na mnohem, mnohem menší frekvenci. A
Takže díky moc za vaši pomoc. Pro ty z vás, kdo našimi patrony nejste, budu moc rád, když nás podpoříte. Můžete tak udělat na startovači, odkaz najdete dole v popisku. A připomínám, že za 100 korun za měsíc můžete stát našimi fanoušky a dostanete přístup do uzavřené skupiny pro patrony, kam sdílím nějaký další obsah, takovýho spíš blogovacího charakteru a nějaký dílčí kratší postupy. A tenhle rok doufám, že tam toho obsahu bude jenom přibývat, plus tam řeším vaše otázky a komentáře přednostně, protože ten YouTube už začínám trošičku méně stíhat. Mějte se pěkně, pokud byste nás chtěli začít odebírat, můžete kliknout na odběr, pokud byste chtěli vědět o výhodách pro naše patrony, můžete se kouknout na tohle video a pokud by vás zajímalo video o tom, jak si udržet psa určitý vzdálenosti od sebe, aby vám neběhal moc daleko, tak to najdete tady. Mějte se krásně, ahoj.